Víš, v posledních letech jsem objevila něco tak podivného, že když jsem to poprvé vyzkoušela, probudila jsem se s pocitem, jako by celá skutečnost přeprogramovala své pravidla jen kvůli mně. Nebyly to žádné nové informace. Nebyla to věda. Byla to pradávná pravda, kterou jsem celý život ignorovala, ačkoliv ležela přímo přede mnou v každé svaté knize, každém moudrém učení. A stejně jako ty teď jsem myslela, že to dělám správně. Modlila jsem se ráno. Nastavovala jsem úmysly, snažila jsem se vizualizovat. Ale vesmír se prostě nepohnul, dokud jsem jednoho večera, zoufale unavená a zlomená, neřekla nahlas 7 slov těsně před spánkem, a ta slova nebyla prosba. Nebyla to prosby. Byl to příkaz. Otřáslo to nebesy samými. A druhý den ráno, ještě než jsem si uvědomila, co se stalo, přišla věc, na kterou jsem čekala měsíce. Přímo ke mně. Bez úsilí, jako by to bylo naplánované od počátku času. Pokud mi dáš 15 minut dnes večer, přidám ti tento rituál přesně tak, jak mi byl zjevený. A slíbím ti tohle. Pokud to uděláš se mnou každý večer po příštích 7 nocí, tvůj svět se začne pohybovat způsobem, který ti připadá nemožný. Protože vesmír poslouchá nejhlasitěji, když šeptáme v temnotě. A šokuje ho nejvíce, když víme, že už máme to, co si přejeme, ještě než to vidíme. Jmenuji se Florence a mou prací po celá desetiletí bylo zkoumat duchovní zákon. Ne jen ho studovat, ale žít ho, testovat ho, vidět ho v akci v mém vlastním životě a v životech tisíců dalších. A to, co ti dnes večer ukážu, není teorie. Je to rituál, který funguje tak rychle a tak důsledně, že většina lidí si myslí, že je to náhoda. Ale ty a já budeme znát pravdu. Před lety jsem měla studentku, říkejme jí Marie. Přišla ke mně s hlubokým zoufalstvím. Její manželství se rozpadalo. Její obchod padal. Její tělo selhávalo. Řekla mi: Florence, modlím se každý den. Proč Bůh neposlouchá? A položila jsem jí jednoduchou otázku. Marie, kdy se modlíš? Řekla. Každé ráno, hned po snídani. A já jsem jí řekla: a kdy jdeš spát? Vypadala zmateně. Co to má co dočinění se mým životem? Všechno, řekla jsem jí. Protože okamžik, kdy tvoje vědomí vstupuje do spánku, je nejposvátnější branou do neviditelného světa. To je okamžik, kdy tvoje podvědomí přebírá kontrolu. A pokud mu nedáš jasnou instrukci, převezme si s sebou každý strach, každé pochybnost, každý nepořádek z dne do světa snů, kde tvá realita skutečně vzniká. Lidský mozek nespí stejně celou noc. Existuje tenhle vzácný přechod, když se vědomá mysl vzdává kontroly a podvědomá mysl se otevírá jako obrovský přijímač, jako anténa natažená přímo do nekonečna. Vědci tomu říkají hypnagogický stav. Staří mystici tomu říkali brána mezi světy. Já tomu říkám tvoje přímá linka k Bohu. A to, co do té linky zašeptáš, se vtiskne hlouběji, než cokoliv, co si můžeš představit během dne, protože neexistují žádné brány, žádný odpor, žádný kritický hlas, který říká, to je hlupák, nebo to nemohu mít. V tom okamžiku jsi čistá vědomost a to je místo, odkud tvůj svět vychází každé ráno. Marie mě poslouchala a poprvé v měsících jsem viděla jiskru naděje v jejich očích. Dala jsem jí rituál. Stejný rituál, o kterém ti řeknu za chvíli. Řekla jsem jí, aby ho dělala každý večer, aniž by přeskočila byt jen 1 noc po 7 dní. Během 3 dní mi zavolala a plakala. Její manžel, který s ní nemluvil měsíce, přišel domů s květinami a omluvil se. Řekla: Florence, myslíš, že to způsobil rituál? Řekla jsem jí: Marie, to není rituál, který to způsobil, jsi to ty. Rituál ti jen připomněl, kdo opravdu jsi. A vesmír prostě odráží tuto pravdu. Tohle není magie, je to zákon. Duchovní zákon. A funguje pokaždé, bez selhání, když je správně používán. Ale většina z nás ho nikdy nepoužívá správně, protože žijeme naopak. Vstáváme a modlíme se s nadějí. Jdeme spát se strachem. Probouzíme se s úmyslem. Usínáme se stresem. A pak se divíme, proč se naše životy cítí jako nekonečná smyčka stejného utrpení? Dnes večer to obrátíme. Naučím tě přeprogramovat nejen svou mysl,
ale i samotný vesmír, který na tebe reaguje. A udělám to v krůčcích tak jednoduchých, že by to dokázalo dítě, protože nejvyšší pravdy jsou vždycky ty nejjednodušší, ale než ti dám přesný rituál, musím ti něco říct, co možná uslyšíš poprvé v životě. Slova, která vyslovíš těsně před spánkem, nejsou tvé modlitby. Jsou to tvé příkazy. Neprosíš vesmír, aby ti něco dal. Oznamuješ mu, co už máš. Tohle je radikální posun. A většina lidí v tom selže, protože si myslí, že musí být pokorní. Musí prosit. Musí doufat. Ale já ti řeknu pravdu, kterou mi řekl sám duch. Bůh v tobě není žebrák. Je král. Královna. Tvůrce. A tvůrce neříká, prosím, můžu dostat chleba. Tvůrce říká, budiš světlo. A je světlo. Takže dnes večer ti neukážu, jak prosit. Ukážu ti, jak prohlásit. Jak říct svému podvědomí přesně to, co má postavit, zatímco tvé tělo odpočívá. A zítra ráno, když se probudíš, svět bude mírně jiný. Nemusíš tomu věřit. Jen musíš udělat rituál. Vesmír udělá zbytek. Jsi připravená? Protože jakmile tohle uvidíš, nemůžeš se vrátit k neinformovanosti. Život, který žiješ, je přímým důsledkem myšlenek, které si nesla do spánku včera večer. A život, který budeš žít zítra, začíná slovy, která řekneš těsně před tím, než dnes večer zavřeš oči. Když jsem objevila tuhle pravdu poprvé, myslela jsem, že jsem blázen. Seděla jsem sama ve svém pokoji, obklopená knihami o metafyzice, mystice, biblickými texty a všude jsem viděla stejnou stopu. Stejný vzorec. Všichni mistři, všichni proroci, všichni léčitelé měli večerní praxi. Něco, co dělali v temnotě. Když už nikdo jiný nedíval, Ježíš odcházel do hor v noci, aby se modlil. Nemodlil se přes den před zástupy, ačkoliv to také dělal. Ale jeho nejtajnější, nejhlubší spojení se dělo ve tmě, v tichosti, na prahu spánku. Buddha seděl pod stromem Bodhi a meditoval až do svítání. Alchymisté dělali svou práci v noci. Kabalisté studovali o půlnoci. Proč? Protože věděli, že v noci je závoj mezi tímto světem a neviditelným světem nejslabší. V Bibli se říká, než začne den, staň se tím, čím chceš být. Ale my to čteme jako inspirativní citát a pak ho zapomeneme. Nežijeme podle toho. Neuvědomujeme si, že to je přesný návod, jak funguje vesmír. Tvá identita, tvá realita, tvůj osud se formují v noci. Ne během dne. Den je jen odraz toho, co bylo zase to v noci. Pokud zaseješ strach před spaním, sklidíš chaos ráno. Pokud zaseješ jistotu před spaním, sklidíš zázraky ráno. Marie to pochopila. Ale ne hned. První noc, kdy zkusila rituál, přišla ke mně další den a řekla, cítila jsem se hloupě. Připadalo mi to falešně. Nemohla jsem tomu věřit. A já jsem se zasmála. Řekla jsem, perfektní, protože rituál nefunguje kvůli tvé víře. Funguje kvůli tvému opakování. Pokud opakuješ něco dostatečně dlouho, stane se to tvým přesvědčením a jakmile se to stane tvým přesvědčením, vesmír to musí demonstrovat. Musí. To je zákon. Podívej, tvé podvědomí neví, co je pravda a co je lež. Přijímá vše, co mu vědomně nebo nevědomně nakrmíš. Pokud mu každou noc nakrmíš příběh o tom, že nejsi dost dobrá, že nejsi milována, že peníze nikdy nepřijdou, tvé podvědomí se dá do práce a stváří svět podle tohoto příběhu. Ale pokud mu každou noc nakrmíš příběh o dostatku, milovanosti, úspěchu, tvé podvědomí se také dá do práce a stváří ten svět. Představ si to takhle. Tvé podvědomí je jako nejloajálnější sluha, kterého jsi kdy měla. Nepřemýšlí nad tím, jestli je tvůj příkaz moudrý nebo hloupý. Prostě slouží. A slouží dokonale. Pokud mu každé ráno řekneš, dnes to bude zase těžké, připraví ti den plný překážek. Pokud mu řekneš, vesmír mě podporuje v každém kroku, začne ti stavět mosty tam, kde jsi viděla propasti. Viděla jsem to znovu a znovu. Žena, která každý večer před spaním zašeptá, jsem vděčná za peníze, které ke mně proudí snadno a radostně. Za 3 měsíce dostane nečekanou nabídku práce. Muž, který si každé ráno řekne, moje tělo je plné zdraví a vitality, začne dělat lepší volby
aniž by si to uvědomoval. Jeho ruka automaticky sáhne po jablku místo po sladkosti. Jeho nohy ho zavedou na procházku místo k televizi. Tohle není magie, to je mechanika vědomí. Tvé slova jsou jako semínka. Každé slovo, které vyslovíš, zasadíš do půdy své mysli. A každé semínko vyroste. Nikdy nezapomeň, nemůžeš zasadit semínko rajčete a očekávat, že ti vyroste tulipán. Pokud zasadíš slova strachu, vyroste ti zkušenost strachu. Pokud zasadíš slova víry, vyroste ti zkušenost víry. A víš, co je na tom nejkrásnější? Nemusíš čekat roky na sklizeň. Podvědomá mysl pracuje rychle. Velmi rychle. Někdy vidíš výsledky během hodin. Řekneš si ráno. Dnes potkám správného člověka ve správný čas. A v poledne ti někdo zavolá s přesně tou informací, kterou potřebuješ. Ale musíš tomu věřit. Ne jen trochu. Ne polovičatě. Musíš tomu věřit celým svým srdcem. Protože pochybnost je jako jed pro semínko. Můžeš zasadit to nejkrásnější semínko světa, ale pokud ho každý den zaléváš pochybností, nikdy nevyroste. Pamatuji si ženu, která mi řekla: Florence, já si opakuji afirmace každý den, ale nic se neděje. Zeptala jsem se jí: a co si říkáš po té afirmaci? Chvíli mlčela a pak přiznala: no, říkám si, no jo, to je hezké, ale stejně to nefunguje. Vidíš ten problém? Není to afirmace, co nefunguje. Je to ona, kdo ji rušila dřív, než měla šanci zakořenit. To je jako kdyby stavěl dům a po každé položené cihle přišel a pár jich zase odebral. Nikdy nepostavíš nic pevného tímto způsobem. Slovo má moc, ale jen když ho doprovází přesvědčení. A přesvědčení se buduje opakováním, trpělivostí a odmítáním pochybností, které se snaží proniknout zpět do tvé mysli. Když vyslovíš afirmaci, ale tvé srdce šeptá, to není pravda, pak si vlastně říkáš dvě věci najednou a ta negativní má obvykle více emocionální síly, protože je zakořeněná v tvém starém způsobu myšlení. To je důvod, proč musíme být tak ostražití vůči našim slovům. Musíme se stát strážci vlastních úst. Znám muže, který si stále stěžoval na své zdraví. Jsem vždycky nemocný, říkal. Nikdy nejsem v pořádku. A pak se divil, proč jeho tělo neustále manifestovalo nemoci. Řekla jsem mu: přestaň mluvit o nemoci, začni mluvit o dokonalém zdraví, i když to zatím necítíš, namítl. Ale to by bylo lhaní. Ne, odpověděla jsem, to je mluvení o tom, co chceš manifestovat, místo upevňování toho, co nechceš. Je rozdíl mezi lží a mluvením z vyšší pravdy. Když říkáš jsem zdravý, nejsem lháním, mluvíš o své duchovní realitě, o dokonalém vzoru, který v tobě už existuje. Manifestuješ to, co je pravdivé na vyšší úrovni, dolů do fyzického světa. Tímto způsobem se stáváš spolutvorcem se životem samotným. Ale tak málo lidí to chápe. Místo toho používají slova bezděčně, jako by vůbec nezáležela na tom, co říkají. Besedují o svých finančních potížích, o svých nemocech, o své osamělosti a pak se diví, proč tyto věci přetrvávají. Říkám ti, přestaň mluvit o problému, začni mluvit o řešení, přestaň mluvit o nedostatku, začni mluvit o hojnosti. Pamatuji si jednu událost, která toto nádherně ilustruje. Jedna žena přišla za mnou naprosto zoufalá. Byla v dluzích, bez práce, situace vypadala beznadějně. Řekla jsem jí: od této chvíle, ať už je situace jakákoliv, odmítneš mluvit o chudobě. Budeš mluvit pouze o prosperitě. Neříkej přátelům, jak strašná je tvoje situace. Neopakuj okolnosti. Nestvrzuj nedostatek. Místo toho každý den prohlašuj: jsem dítětem bohatství. Prosperita je mým božským právem. A ona to udělala. Zpočátku to bylo těžké, její mysl ji neustále chtěla strhnout zpět k obavám, k číslům na bankovním výpise, k věřitelům. Ale ona vytrvala. Každé ráno se postavila před zrcadlo a řekla: děkuji za nekonečné zásobování, které nyní přichází do mého života. Za 3 týdny se její situace úplně otočila. Dostala nabídku práce, která přišla způsobem tak nečekaným, že by ho žádné lidské myšlení nemohlo vymyslet. A plat byl přesně dvojnásobek toho, co potřebovala na pokrytí všech dluhů. Vidíte, vesmír nereaguje na vaši situaci. Reaguje na vaši víru. Reaguje na to, co vyznáváte,
na to, co mluvíte, na to, čemu věříte jako pravdě. A tohle je důvod, proč musíme být tak opatrní se slovy, která pronášíme. Každé slovo je semeno a každé semeno nese v sobě celou budoucí úrodu. Když říkáte, nikdy si nemohu dovolit, právě jste zaseli semeno nedostatku. Když říkáte, vždycky mám problémy s penězi, právě jste zaseli semeno pokračujícího boje. Když říkáte, lidé jako já nikdy nevyhrávají, právě jste zaseli semeno porážky. Ale když změníte svá slova, změníte semena. A když změníte semena, změníte úrodu. Začněte mluvit tak, jako by se věc, kterou si přejete, již stala. Ne jako by se možná mohla stát, ne jako by se stala, pokud budete mít štěstí, ale jako by byla již hotovým faktem v neviditelné říši a nyní se pouze projevuje ve viditelné. Má dokonalá práce se nyní projevuje. Ne, doufám, že najdu práci, ale má dokonalá práce se nyní projevuje. Můj pravý partner se nyní přibližuje. Ne, jsem tak osamělá a nikdo mě nechce. Ale můj pravý partner se nyní přibližuje. Perfektní zdraví se nyní uskutečňuje v každé buňce mého těla. Ne, jsem nemocná a bojím se, ale perfektní zdraví se nyní uskutečňuje. Slyšíte ten rozdíl v energii? Cítíte tu změnu? Slova nejsou jen zvuky, jsou to živé síly, jsou to mosty mezi myšlenkou a hmotou. A vy máte moc každý den, každou hodinu vybrat si, jaký druh mostu budujete. Budete budovat most k tomu, čeho se bojíte, nebo k tomu, co si přejete? Moje matka to udělala, vybírala si své mosty velmi opatrně. Pamatuji si den, kdy mi řekla něco, co změnilo způsob, jakým jsem viděla vše. Seděli jsme spolu v kuchyni, já jsem byla tehdy mladá, plná pochybností o sobě a ona na mě pohlédla svýma klidnýma očima a řekla, Florence, tvé slova jsou tvé požehnání nebo tvá prokletí, ty si vybíráš každý den. Nerozuměla jsem tomu tehdy. Byla jsem zvyklá říkat věci jako nikdy mi nic nevyjde, nebo vždycky mám smůlu, nebo všichni ostatní jsou lepší než já. Myslela jsem si, že to jsou jen slova, že nemají žádnou skutečnou moc. Ale ona věděla lépe. Ona chápala něco, co trvalo roky, než jsem pochopila i já. Vaše slova jsou architekti vašeho života. Kdykoliv řeknete, nemůžu si to dovolit, stavíte zeď. Kdykoliv řeknete, to pro mě není, zavíráte dveře. Kdykoliv řeknete, nikdy to nebude možné, házíte klíč pryč. A nejvíc bolestivé na tom všem? Většina z nás to dělá automaticky. Ani si toho nevšimneme. Muž, kterého jsem znala, ztratil svou práci. A první věc, kterou řekl, doslova první věc, byla věděl jsem, že se to stane. Vždycky končím takhle. Viděla jsem to v jeho očích. Rezignaci. Únavu. Přijetí prohry jako něčeho nevyhnutelného. A tím vytvořil vzorec. Jeho další práce? Ztratil ji za 6 měsíců a další? Za rok. A každým opakováním se ten vzorec zakotvoval hlouběji a hlouběji do jeho skutečnosti, protože univerzum ho poslouchalo, dávalo mu přesně to, co potvrzoval svými slovy, ale pak se něco stalo. Setkal se s někým, starším mužem, který prošel podobnou cestou a ten mu řekl jednu větu. Co kdybys řekl něco jiného tentokrát? To bylo všechno. Jediná otázka. Ale změnila všechno. A tak začal. Pomalu. S nejistotou, ale začal říkat. Jsem hoden skvělé práce. A pak správná příležitost ke mně přichází snadno. A nakonec jsem obklopen hojností a stabilitou. Cítil se jako blázen zpočátku. Připadalo mu to falešné, nereálné. Ale pokračoval. Den za dnem. Slovo za slovem. A pak jednoho dne otevřel schránku. A tam byla odpověď od agenta. Malý nezávislý agent, který hledal přesně takový příběh. Řekl mi. Když jsem to četl, plakal jsem. Nechápal jsem, jak je to možné, že jsem čekal tak dlouho na něco, co mi bylo po celou dobu určeno. Jeho kniha se stala bestsellerem. Ne okamžitě, ne přes noc, ale krok za krokem, čtenář po čtenáři, srdce po srdci. Protože když píšete z pravdy, když mluvíte ze svého skutečného já, svět to pozná. Lidé to ucítí. Nemůžete to předstírat. Nemůžete to napodobit. Vaše slova jsou váš.
Vaše pravda je mocná. Vaše vytrvalost je vaší modlitbou. A vesmír odpovídá na modlitby, které jsou vyřčeny skutky, nejen slovy. Mluvila jsem o umělcích, mluvila jsem o podnikatelích, mluvila jsem o spisovatelích, ale pravda je, že toto není jen o kariéře. Není to jen o úspěchu ve světském slova smyslu. Je to o tom, kdo se stanete, když odmítnete vzdát své vizi. Žena, která se ke mně dostala před několika lety, byla v manželství, které bylo prázdné. Ne špatné, jen prázdné. 2 lidé žijící vedle sebe, ne spolu. Mohla odejít, mohla se vzdát, mohla říct, to není láska, kterou jsem si představovala. Ale místo toho držela vizi. Ne vizi dokonalého manželství z časopisů, ale vizi skutečného spojení. Vizi 2 duší, které se opravdu vidí. Každý den dělala malé věci. Kladla otázky. Poslouchala opravdu. Vytvářela prostor pro pravdu, ne jen pro zdvořilost. Říkala mi. Někdy to bolelo víc, než kdyby to bolelo, protože se zdálo, že nic nefunguje. Ale něco ve mně vědělo. Něco ve mně říkalo. Ještě ne čas vzdát se. Trvalo to 2 roky. 2 roky malých kroků. 2 roky víry, když nebyly důkazy. A pak jednoho večera, při běžné večeři, její manžel řekl něco. Něco pravdivého. Něco zranitelného. Něco skutečného. A od toho okamžiku se začalo něco otevírat. Jako květina, která celou zimu čekala pod zemí, náhle prorůstající sněhem. Dnes mi píše dopisy plné vděčnosti. Ne proto, že má dokonalé manželství, ale proto, že má skutečné manželství. Živé manželství. Protože nevzdala vizi. Vidíte, drazí přátelé, vytrvalost není jen o dosažení cíle. Je o tom, kým se stanete na cestě k němu. Každý den, kdy nevzdáte víru, stáváte se silnější. Každý okamžik, kdy zvolíte naději místo strachu, stáváte se světlejší. Každý krok vpřed, i když je malý, vás přibližuje k člověku, kterým jste měli být. Víte, co je na této cestě nejkrásnější? Že nikdy nejste sami. I když se to tak někdy může zdát, i když váš strach šeptá, že nikdo nerozumí, že nikdo nepomůže, není to pravda. Vesmír vás nese. Každým dechem, každým úderem srdce, každým krokem vpřed. Existuje síla, která proudí skrze vás, síla, která vás drží, i když máte pocit, že padáte. Vzpomínám si na muže, který přišel ke mně v době, kdy ztratil vše. Jeho podnikání zkrachovalo. Jeho manželství se rozpadlo. Seděl přede mnou a řekl, jsem prázdný, nemám už nic. Podívala jsem se mu do očí a odpověděla, právě teď máte všechno, protože konečně máte prostor. Prostor pro něco nového. Prostor pro zázraky. A víte co? Měla jsem pravdu. Za rok se vrátil. Nové podnikání, nová láska, nová víra. Ne proto, že by se všechno najednou vyřešilo, ale proto, že přestal odolávat. Přestal se bát prázdnoty. Začal důvěřovat, že prázdné místo je požehnání, ne trest. Možná právě teď stojíte na stejném místě. Možná máte pocit, že jste prázdní, vyčerpaní, bez směru. Ale co když? Vám říkám, že prázdnota není konec? Co když je to začátek? Příroda to ví lépe než kdokoliv z nás. Strom musí schodit listy, aby mohl vyrašit nové. Pole musí ležet ladem, aby mohlo opět rodit. Luna musí zmizet, aby mohla znovu svítit v plnosti. A vy? Vy také máte cykly? Máte období růstu a období odpočinku. Období plnosti a období ticha. A obojí je svaté. Obojí je nutné. Takže pokud jste nyní v období ticha, nedovolte strachu, aby vám řekl, že jste ztraceni. Nejste. Jen se připravujete na další rozkvět. A představte si ten den, protože přijde, kdy se ohlédnete zpátky na tuto chvíli a řeknete, to byla chvíle, kdy se všechno změnilo. To byla chvíle, kdy jsem se rozhodl věřit. Ten den přijde. Slibuji vám to. Ale musíte vytrvat. Musíte držet svou víru jako pochodeň v temnotě, i když vítr zuří kolem vás.